Jsme jmenem Marcek a já vás tam u dalšího videa. Dneska se podíváme zase na 1v1. Máme tam nahráno nějakých 1177 bodů, což je asi, dejme tomu, 50 bodíků od toho GCčka. Chybí kousíček. Já teďka pořádně vlastně ty jedničky jenom tady na videu, popřípadě na streamu. Takže moc jako na to solo nemám, jako mimo nějaký platformy, jako stream nebo YouTube, takže už na to tolik, nemám tolik času. Páně, jdeme na to! Máme proč sebe týpečka, který má víc bodů jak my. OK, jdeme ho o ně připravit, co vy na to. Vlastně přímo vybízí pro nějaký ten ceiling. To by dobře neopadlo. Radši to nechám bejt. Nice, dobrý. Jo, to má. Škoda. To radši necháme bejt, vezmeme boostíky po cestě. Tak co myslíš, vezmeme ještě další? Nemáš moc boostu, co kámo? Dobrý flíček celkem. Dobrý flíček, ten můj boost je můj, jo. Okay. Flik. Kupneme ho, let's go, bumpli jsme ho. Jo. Fix. Jdem. Nesmím mu dát žádné šanci prostě. Musíme trfovat free a hrát naplno, plnej. Jsi naplnej plyn, už. Tohle jsme se podcenili, jo? To bylo celá close. Tak, tohle vyjede, co? Jo, mám tady open a dáváme. Vybřebnul! To jsi si posral, ne? On šel ceiling, ty kouká jsem si ale nevšiml, až na poslední chvíli jsem si všiml, že typek letí, ty vole, ze dřevna. To je debil. Co ti jebe? Já jsem dal břevínko. No, už jsme u těch free branek, no ty koko. Tam jsem nečekal, že tak... Ach, bože, já jsem doufal, že to bude in. Tohle bylo docela unlucky, no nevadí. Co ti... Kámo, to... Nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně tohle. Come on. To měl být go tohle, ale... To bylo pěkný. Ach jo. Tak nám šestičko tím nepřeje. Nevadí, nevzdáváme to. Bereme nejdřív boost, zkusme někam na ten dribble. Musíme tam dát boomřík. Na druhou tyčku, jest to nebude stíhat. Yes. Okej, dva, jedem. Uvidíme co ještě zmůže, máme kickoff, gol. Znova, to stejný, jedem. Na vzdálenější tyčku a jeden, nemá šanci, bez boostu. Bez šance. Jakmile stačíš tu rychlost, tak potom už je strašně jednoduchý tu střelu umístit, aniž by to měl. Takže pokud nutíte prostě brankáře zastavit v té bráně a víte, že nemá boost, tak fakt to najepte do ptičce a vám garantuju, že to mít nebude. Oh, tohle bylo close. To není moc no tak to je v prdeli. Jo, čišmarja! Rozjebal se. Čekal, já si to tačnu. Jako tohle to nebyl nic moc extra, ale... Kurva, jedem. Okej. Nice. To není nic hroznýho, beru či zpátky pro boost. Počkáme si, co vymyslí, půjde na dribble. No a na backboard. Seru. Chtěl nakonec ještě bumpnout. Teďka zdrova. To bacha. Škoda, tohle vyšlo. Jdem boost. Paralelek do hřiště, on už toho boostu moc nemá, přihlal nám to hezky na ceiling znova. OK, ještě mám ten flip, ale nepardám to. Tak, počkáme si, do středu. No, na konce nám to přihrál. Ty vole, ještě pozlobil. Ne, já jsem chtěl zničit. Ten boost jebáš? Nevěbeš nás jen tak lehce, kámo. Asi mě ještě neznáš. Pampneme ho? Pryč. To bylo hnusný, omlouvám se, ale muselo to přijít. Vím, že se to vybízelo, já neměl na výběr. Ok, měl jsem na výběr, ale nechtělo se mi. A tohle je osvědčená metoda, která prostě vychází, tak proč to neskusit, že jo? Ty krásu, ty je docela jako chargeuje, začal chargeovat, se mu nelíbí, že jo, bumpu. Nebudeme se tomu zbavit.
to se moc nepovedlo. Ale vedeme dál, jedeme. 6-2. Uvidíme, jestli týpeček má žaludek na ty moje bumpy, uvidíme. Necháme se překvapit, ale zatím se drží krásně. OK, byl fake. A ten bus nestihnem. Jedeme až zpátky. Nebudeme tady zbytečně nic hrotit, vedeme 6-2, co víc si přát. Na co se tady zbytečně jako hrotit, tyjo. A oni bumpl. Nepříjemný. Blok? Ty vole... To se spojebal, kámo, co zas chytnul? To fakt jebu. Nedopřeje nic. Až se máme. Ty vole, neříkej, že to tyčka zase. Ne, guys, já to mím trefit, nebo, jo, ale ne, jako, tohle byla asi poslední kapka, no. A podle mě to byla asi taky poslední kapka, kdybych tohle netrefil, tak jako můžu si, jako, můžu vypínat jako nahrávání a to týden nezapnout, protože tohle jako, ty vole, to bych ani nemohl ukázat na tom videu, ježišmarja, bych se musel stydět. Nice, 1-0, jedeme dál, ještě stíneme jednu hru určitě, jdeme na to. OK, takže máme tady Wasteland, Clarity, no, to mi něco říká to jméno. Tak pojď. Jedem, kickoff. Taky daleko musíme to teďka stínout o ten backboard. Ježiš, jedem. Už to musela být rychlá práce, ty vole, už byl jako kousíček ode mě. Tak, pojďme. Máme čas, pohodička. Říkáme, co to vymyslí. Na bump. Jedem. 2-0. Let's go. Tak. Říkáme, jestli něco spadne. Ale tam, že to bude chargeovat, protože už mu nemá na výběr, prostě už. Prodává 2-0, nic mu nevychází, takže už to rovnou vyjede. To bylo tak, objevil se. Jsem přesně věděl, že se to stane, fakt že jo, bylo to úplně očividné. Ale to bude náhodou doufám, no tak to je špatný bounce. Jsem pokazil kickoff. Nevadí, vedeme 3-1, i tak je to pohoda. Příště se tomu budeme snažit vyhnout, no. Nice, je to pro nás. Tady mám boostík. Ten jeho nestihnem, ok. Dropadnout. Fakenem to? No ne, už nebumpnem. Shit. Ok, to bylo hodně zvláštní. Nechce se mi tu zeď moc. Pícou jebu na to. Tak, vezmem boostík. Pampenem ho ještě? Ano. Vezmem půlhodu, máme času jako mraku, ty kokos, jedem. Co máme? Pô, tak co? Já nevím, co se skachy tady. Ale jako nebylo to, jako bylo to doprostřed OK, ale i tak jako. To bylo mega close. Já se smoc zničím. Já nevím, jak to stíháme, takže radši pro ten bus byla... Nepojedeme, pojďme tady jenom malý, to nám stačí bohatě. Lož vyjede. Ano. Stíhá to? Stíhá to, co? Ten bus jsme si mohli pojídat lépe, nevadí. Tak pojď. Yes. Tak. Bum. Dobrý save. Tupaj na zem. Yes. Já jedem. Hezký flíček a jedem. Pojďme. Jednoduchý. Jak je to jednoduchý, že? No pojďme. Tak, hezky jsme to. Delay honey. Pojďme já teď. Já jsem to zkusil, jak to...
jak to vyjde, no, nevyšlo to vůbec. Ale tak jako lepší, abychom mysleli úplně ten balon, jo. Zkusme, jdeme na to. On to vysere, o to totálně vysere. Ono by nám to vyšlo, ale kurva, bylo to úplně zbytečně ode mě, já to vím. Sorry guys, tohle nedělejte. Pokud máte boost, nemusíte to dělat, fakt ne. Já na ten squishy save chodím hlavně, když nemám boost, ale to bylo úplně zbytečný. O bože, to je, nevím, mě mi přijde, že to je hrozně jednoduchý to typko odriblovat. Já nevím, možná má za sebou už pár jedniček, pár her, možná už má trošku jako nervy v kýblu. Já bych se mu ani nedivil, kdyby teďka začal vidět úplně všechno a hrát úplně bez mozku. To se stává. Vyjede mě? Nevě. Fake. Tak. Nestěl mi to spadnout na zem. Vezmu si to zpátky, tohle bounce blbě, takže to. To je moc hezky, okej, okay, už jsem se chtěl bumpovat. Flíček, no proto, tady je to štěstíčko, konečně. No, let's go. Říkám, že je docela clean výhry. GG. Tak jo, super, paráda, dneska to bylo docela fajn, nestěžuju si. Kdyby se tak bylo pořád, když nahrávám, ty vole. Tak guys, tohle bude pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že se bavili. Pokud ano, dejte like, nebo mi to případně můžete vrátit v komentářích nějakým feedbackem, budu moc rád. Budu na to čekat. Případně můžete na nějaký tipy nebo tak, co natáčet dále, i když nějaké svoje představy mám. No a to je tak všechno. Mějte se krásně, díky za sledování a zase někdy příště. Čus!